Přátelé, kamarádi, jezevci, vítám vás na Hero Hero, kde si zodpovíme tři bonusové otázky z posledního Asku. Nebudeme to zdržovat, jdeme na to. První otázka zní. Red Face ruší gala večer pro tento rok, protože Iran Hulk nepřijede. Co na to říkáš? Říkám na to to, že samozřejmě ať už Red Face můžeme nebo nemusíme mít rádi, tak samozřejmě od iránského Hulka je to hrozná hajzlárna, to bez debat. Úplně asi v klidu a s čistým svědomím můžeme říci, že iránský Hulk je jako zmrt a zloděj a píčus. Jako. A co na to říkám, že... Hele, já jsem zápasník konkurenční organizace, jo, i když konkurence tady v tom se snad ani tomu jako nedá tak říkat. To ale neznamená, že bych Red Faceu přál něco zlého. Nepřeju jim nic zlého a tohle prostě je hajzlárna od iránského Hulka a Red Face to má furt hrozně těžký, no, jako co si budem povídat. Takže, no, takže asi tak. No a teďka poprosím a zavolám svoji přítelkyni. Ne, snupičku, ty nejseš moje přítelkyně. Zavolám svoji přítelkyni. Nasaď si to ano, ať je vánoční atmosféra. Ale ty nejseš moje přítelkyně, ty seš snupíček, přece snupí. Voli. Voli. Tak, sedni mi na klín. Tak, jak můžete vidět, tak aj přítelkyně má vánoční brýle, nebo co to je za šit. Tak a otázka pro mou přítelkyni, teda je to mimochodem úplně poprvé, co moje přítelkyně takhle bude mluvit. Jani, pozdrav. Pozdrav lidi zdravím. Na... Zdravím. Pozdrav lidi na Hero Hero. Ahoj. Ahoj. Tak a otázka pro přítelkyni zní, co na Carlosovi nejvíc nemáš ráda a co naopak miluješ? Tak začneme tím prvním. Co na Carlosovi nejvíc nemáš ráda? A já ještě než začneš mluvit, tak ti připomenu, že sedím vedle tebe, jo? Takže opatrně, jo? Abys dneska měla večeři. Jo, abys nešla k sousedům jako na večeři. Takže co na tebe nemám nejvíc ráda? Tak a poprosím trošičku víc nahlas a mluvit tímto směrem. Takže asi není nic, co bych na tebe neměla úplně ráda. Správně, to je všechno. Ne, povídej. Ne, asi vrčiček, penci, papučky. Asi co mi vadí, že... Tak jako když mi něco vadilo, tak my si to vždycky vyjasníme. Ale vadí mi asi, že neumí se moc omlouvat, neumí uznat chybu. Má pocit, že nikdy nechybuje. Protože já chyby nedělám. Já jsem jak Napoleon. No, takže tak. Tak to je asi jediný. Co mi vadí, jinak fakt nic. Jinak jste hodnej. Takže že neumím uznat chybu, jo? Mm-mm. To ještě není tak hrozný. Jako. Tak. No. A druhá polovina otázky zní, a co naopak na mě miluješ? Miluju jeho smysl pro humor. Je to vtipálek. Joker. Hodně mě fakt dokáže pobavit, rozesmát a asi to, že je hodně takovej kliděs, no. Je fakt velký kliděs, málo co ho dokáže vytočit a já jako umím rejpat a umím hodně lidi vytočit, tak kdo mě zná, by to jenom potvrdil. Takže je fakt hodně velký kliděs. Tak to asi. A hodnej je. Že jsem hodnej, hodně velký kliděs. Jo, hodnej. Tak, a můžeš jít vařit, Jani. Já ti děkuju. Berti, Berti, sklidni se, ale. Ne, prosím. Já, ne, nedávej mu to, ať to nezničí, to je škoda, ona mu zase chtěla dát ty brýle. Tu kostičku má na tým, nech ho teďka, ať to. Klidně zapni, já tady mám poslední otázku, a to je na dvě minutky, klidně to zapni, chvílečku. Tak přátelé, mohli jste slyšet teda mou přítelkyni, takže miluje na mě můj obří penis a nemá ráda, už ani nevím co, vlastně nic. A poslední otázka tedy zní, můj obří penis. Můj obří penis. Jsme na Hero Hero vlastně, takže jo, obří lidik. Tak a poslední otázka zní, přátelé. Matěj Peňaz a zápas, jako vážně, jak moc real to je a jak by si to s ním v kleci viděl? Tak, abych vás zasvětil tak v rychlosti, Matěj Peňaz byl na rozhovoru na podcastu u Vila K. A tam se ho Vil zeptal na Clash of the Stars a Matěj Peňaz odpověděl, že za zajímavý, dobrý, velký peňaz by do toho šel a že by si to dal třeba s Bendou. Já jsem Benda! Jo, takže jako to bylo jen tady tohle. Na druhou stranu samozřejmě se toho chytlo mraky lidí, že jo. Vil Kaos toho vlastně udělal jako takovej ten reel, takový to krátký video.
a na TikToku, na Instagramu, že samozřejmě lidi na to reagují a já jsem označil Clash a kluky z Clashe a samozřejmě Tiberius už. Hele, takže já a zápas Matěj Peňázem je samozřejmě málo pravděpodobný a málo pravděpodobně. Znova. Já a zápas s Matěj Peňázem je málo pravděpodobný, ale věřte nebo ne, Clash by o tom měl zájem. Já jsem se s něma o tom nebavil, takže nevím, ale jsem na 99 přesvědčený, že jako kdyby Matěj měl zájem, že Clash by určitě taky měl zájem, jo. Z mé strany samozřejmě, teď poslouchejte prosím vás velice dobře, velice pozorně. Z mé strany já bych se tomu absolutně tomu zápasu nebránil, protože je rozdíl být třeba idiot Kotlár a říct Carlos Vémola, oba dva Kotláři, že to ve výsledku řekli. Carlos Vémola nemá dobrý postoj, já bych ho v postoji porazil. Tak to seš čurák, který si zaslouží, aby si z tebe lidi dělali srandu. Ale pokud vezmeme můj úhel pohledu nebo moje postavení k tomuto, kdybych měl jít s nějakým profikem, tak já prostě, pro mě by to byla čest. A já kdybych měl jít do zápasu s Matěj Peňázem, s klukem, který si šáhl na UFC, který jistě se tam dřív nebo později dostane, tak pro mě by to byla čest, já bych se k tomu tak i postavil a jít do zápasu s tímto člověkem, tak asi to slovo čest je asi nejlepší, takže já bych, pro mě by to byla ohromná čest. Všetci my víme, že bych asi z největší pravděpodobností hrozně dostal, ale kdyby to lidi chtěli vidět, kdyby to lidi zajímalo, tak jako já bych do toho šel. Já bych do toho šel a tomu člověku bych jako dával respekt a úctu už před zápasem na tiskovce, na biforu, před zápasem bych mu podal ruku, po zápase, kdybych neměl obě dvě zlomeny, bych mu podal ruku. A z tohoto sportovního hlediska by to snad třeba mohlo být aspoň trošku nějak zajímavý, třeba bych ho byl schopný ohrozit cokoliv a já si myslím, že takhle je to správně. Pokud bych měl jít proti profikovi, tak přece když já se k tomu postavím tak, že to pro mě bude, sorry, že se opakuju, ale že to pro mě bude neuvěřitelná ohromná úcta a čest s tímto člověkem stát v kleci, tak já v tom nevidím problém. Kdyby on sám to chtěl, Clash to chtěl a lidi to chtěli, tak na tom nevidím absolutně nic špatného. Špatné je, když seš, vole, lempl, co nic neumí a říkáš o profikovi, on má na hovno postoj, já bych ho zmlátil, to je idiot, si zaslouží, aby si s tebe lidi dělali prdel. Ale tento můj postoj si myslím, že je úplně v pohodě, takže jako proč ne. Takže jak moc real to je, moc ne, ale jako kdyby Matěj Peňáz fakt chtěl a Clash fakt chtěl, tak věřím, že by k tomu mohlo dojít. No a poslední, a jak by si to s ním v kleci viděl, těžce. Zřejmě bych dostal jako hrozně na prdel, ale vy, co mě znáte, tak víte, že do všeho jdu na 100%, takže bych se pokusil ho ukončit, pokusil bych se ho prostě zmlátit a v té kleci, v tom oktagonu bych tam prostě nechal všechno a pokusil bych se vyhrát. Takže tak. Přátelé, díky, že jste koukali na tyto tři bonusové otázky a my se uvidíme tady na Hero Hero opět u něčeho kontroverznějšího, protože teď už nám začíná, už nám pomalu, ale jistě začíná Clash 7, kde já budu pouze jako host, takže si všechno budu užívat, koukat na tiskovky, na bifory a pak se k tomu buď na YouTube, nebo tady na Hero Hero budeme nějak vyjadřovat a tak dále. Navíc teďka opět je tam spoustu mých vyzývatelů, ty vole, nevím čeho ještě, takže hele, máme se na co těšit. Mějte se pěkně, buďte dobří a já bych vám jako teďka rád řekl na Clash 7, kdo tam všechno bude, protože tam budou i někteří moji vyzývatelé, jako co mě chcou zmlátit, co se ke mně chcou dostat a to, ale budeme si to říkat, až to bude aktuální, že ano. Mějte se pěkně, ahoj, zdar.